Pojďme si spolu projít základní motivační teorie, které dnes již můžeme označit za klasické a které ovlivnily všechny další přístupy k motivování. Snad nejznámější motivační teorií je Maslowova teorie potřeb. Jejím autorem je americký psycholog Abraham Maslow, který říká, že chování člověka ovlivňuje celá řada potřeb a že tyto potřeby můžeme hierarchicky uspořádat. To znamená, že mezi jednotlivými potřebami platí jistá návaznost. Tuto návaznost Maslow znázornil v podobě pyramidy. Maslow na svou teorii upozorňuje na skutečnost, že naše potřeby se vyvíjejí. Novou potřebu pocítíme až poté, co je uspokojena naše potřeba stávající. Vzpomeňme si třeba na cyklus potřeb, který jsme si vysvětlovali ve videu Motivace v podnikatelské praxi. Nejvyšší prioritu mají podle Maslowa potřeby fyziologické, jako je potřeba jíst a pít, potřeba spánku, potřeba tepla a podobně. Dokud nemáme uspokojeny tyto základní potřeby, netoužíme podle Maslowa po ničem jiném. A nic jiného pro nás tedy není motivující. Těžko například namotivujeme k vyššímu výkonu člověka, který je absolutně bez peněz. 2 dny nejedl a nespal tím, že ho za jeho práci uznale poklepeme na ramenou. Snahu uspokojit fyziologické potřeby následuje podle Maslowa snaha uspokojit potřebu jistoty a bezpečí. Tu představuje jistota, že jsme schopni zabezpečit sebe a svou rodinu alespoň po určitou dobu. Patří sem jistota pravidelného příjmu, ochrana a péče o zdraví nebo vědomí fyzického bezpečí. Teprve až poté, kdy máme uspokojeny tyto základní potřeby, nastupují potřeby vyšší. Patří sem společenské potřeby, to znamená potřeba přátelství, lásky či pocit sounáležitosti s nějakou skupinou. Dalším stupněm Maslowovy pyramidy je potřeba uznání. Toužíme být respektováni, mít pocit, že nám ostatní naslouchají, že na našem názoru záleží. Usilujeme o získání určitého společenského statutu. Tato potřeba je úzce propojená s naší sebeúctou a s mírou našeho sebevědomí. Na samém vrcholu Maslowovy pyramidy potřeb je potřeba seberealizace. Lidé, kteří vrcholu pyramidy dosáhli, jsou podle Maslowa vyrovnané osobnosti, které zažívají pocit životního naplnění. Maslowova teorie má ale i své kritiky. Ti tvrdí, že Maslowem daná posloupnost potřeb není absolutní, že každý má patra pyramidy uspořádána jinak a že někdy můžeme pociťovat potřeby na několika úrovních zároveň. Ať tak nebo tak, Maslowovu teorii potřeb můžeme dobře využít ve své manažerské praxi. Když přijmeme fakt, že se potřeby vyvíjejí, můžeme vhodně časovat motivační nástroje. Pojďme se tedy podívat, jak můžeme jako manažeři pomoci svým podřízeným v uspokojování jejich potřeb a tím je motivovat k žádoucímu konání. Fyziologické potřeby můžeme pomoci uspokojit tím, že pracovníkovi za jeho výkon poskytneme spravedlivou odměnu nebo vhodné pracovní podmínky. Potřebu jistoty a bezpečí pomáhá naplnit například jistota zaměstnání v podobě smlouvy na dobu neurčitou, bezpečné pracovní prostředí nebo různé formy zaměstnaneckých výhod. Společenské potřeby uspokojí například práce v týmu nebo dostatek příležitostí k sociální interakci. Potřebu uznání uspokojí například sociální status, který naší profesi přisuzuje okolí. To je například důvod, proč i ty nejpodřadnější pozice, jako skladník nebo uklízeč, mají někdy v názvu slovo manažer, například manažer skladu, manažer úklidu a podobně. Potřebu uznání u svých pracovníků však jako manažeři můžeme uspokojit i tím, že rozšíříme míru jejich zodpovědnosti. Tím jim dáváme najevo, že důvěřujeme jejich znalostem a dovednostem. Další možností může být projevená pochvala. Nejvyšší potřebu, potřebu seberealizace, pak můžeme pomoci uspokojit tím, že svým podřízeným dáme dostatečný prostor pro jejich tvořivost. Pracovníky rovněž motivuje, když ví, že se mají v rámci naší organizace kam posouvat
že je zde možnost kariérního růstu. Pokud mají pracovníci pocit, že již u nás dosáhli všeho, čeho mohli, zpravidla odcházejí jinam. Je proto vhodné nabídnout takovým pracovníkům jiný přístup. Sice stále zastávají stejné pracovní místo, ale tentokrát například v roli mentora. Právě v prostoru předat své znalosti někomu dalšímu mohou pracovníci nalézt uspokojení potřeby seberealizace. Seberozvoj pak lidé mohou najít ve zcela odlišné oblasti, než ve které dosud působili. Vzdělávají se v nových oborech, zkoušejí nové věci, čelí novým výzvám. A co myslíte, na kterém patře Maslowovy pyramidy se právě teď nacházíte vy?